Dnešní zápas bych teda zhodnotil nejdřív asi ze své strany. Jsem byl po dlouhý době si je zahrát. Bylo to trošku náročnější, nějaká ta nadváha přibyla, takže bylo trošku složitější. No a co se týče týmové hry, tak k tomu není co vytknout. Já si myslím, že dneska kluci makali, odbojovali to, nasázeli tam krásný goly a za mě super výkon. Já k tomu nemám asi co bych. K výsledku ještě teda, jelikož jsme vyhráli 8-6, padalo hodně gólů. A co se týče mýho pohledu, myslím si, že ani jeden gól nebyl vesměs nějaký náhodnej, všechno to padaly pěkný góly. A co bych jakoby vyzdvihl, tak myslím si, že David Kubala a Horvy jakoby dneska nejlepší na hřišti, co se týče tý útečný verze. Umístění v tabulce, ze začátku, když jsme začínali, byli jsme úplně na dně tabulky, nehrálo se nám jednoduše, bylo to takový obtížnější, než jsme se sehráli, a teď s dnešní výhrou jsme se posunuli vlastně na střed tabulky, s čím si myslím, že musíme být spokojení, a myslím si, že na tom budeme makat ještě víc a dotáhneme to ještě vejš snad. Pro dnešek bych poděkoval fanouškům, kteří nás podporovali, sledovali na Facebooku, na YouTube, jen tak dál. Když vás bude víc, budeme moc rádi, nás to tlačí dál, těší nás to a děkujeme našim sponzorům, máme nový drezy, tady jsme nadmíru spokojení. Já vám taky děkuju, mějte se hezky.